Krásný dobrý den, já vás všechny moc zdravím a vítám u dalšího videa. A dneska bych vám tady ráda předala nějakou inspiraci a informace, jaký potenciál mají z pohledu čínské kosmologie energie, které nám přináší květen a jak je můžeme využít. V květnu se ujímá vlády had. Jo, je to ten had, kterého máme ještě v živé paměti jako vládce roku 2025 a teď si ho zase trošku připomeneme. Květen sebou nese takovou trošku jinou energii než duben a po těch vzletných energiích, které nám teďka v dubnu přinesl, nebo ještě přináší drak, se s hadem zase vrátíme trošku zpátky na zem a pohlédneme do očí realitě. Energie draka nám teď v dubnu mohla pomoct dostat se do nadhledu, podívat se na různé situace nebo na náš život z jiné perspektivy a taky se zaměřit víc na budoucnost a na naše dlouhodobější záměry. A duben nám díky tomu taky mohl přinést nové možnosti a příležitosti, které právě můžeme teď využít už k expanzi, k nějakému rozvoji, ale také ke svému osobnímu růstu. Mohli jsme si udělat celkový obrázek toho, co všechno je vlastně možné a kde ještě můžeme využít ten náš potenciál. A ještě víc se nám mohl vyjasnit a ukázat ten náš směr, kterým se teď můžeme vydat. Dejte mi klidně vědět do komentářů, co vám duben přinesl, nebo jak jste vlastně energie draka vnímali. Za mě byl duben opravdu velmi silný, velmi rychlý, ten drak s tím koněm, to opravdu jako letělo dopředu, takže vlastně ani nevím, jak to všechno uteklo a za chvíli už nám duben bude končit. Ale jedna velmi zajímavá příležitost ke mně taky přišla a já vám o ní na konci povím trošku víc. Každopádně, když si představíte draka a hada, tak se jedná o takové dvě odlišné energie. Drak vlastně lítá a had se plazí po zemi a je ve velmi těsném kontaktu se zemí. A právě v systému té čínské kosmologie k energii země mimo jiné patří právě realita. Takže přichází čas se po těch vzletných energiích, které nám tady umožnil drak, zase vrátit nohama zpátky na zem. A síla hada je v jeho intelektu a v jeho vědění. Had je velký strateg, je to myslitel, který má rád kvalitu a taky dokonalost a dokáže opravdu velmi dobře vnímat realitu, spojovat všechny souvislosti a pomyslet právě plán dalšího postupu. Takže had nám právě teď v tom květnu může pomoct, nebo jeho energie, které on přináší, může pomoct najít tu cestu, jak těch našich vizí a cílů dosáhnout. A taky nás jeho energie můžou podpořit v tom si udělat opravdu funkční a realistický plán. My jsme vlastně pořád v roce koně a vlastně otevíráme letos, je to vlastně rok nových začátků. A my otevíráme takovou novou kapitolu v našich životech a vydáváme se na pomyslnou novou cestu. A právě teď se nám ta naše vize další a ten směr může víc a víc vyjasňovat. Jo? Já jsem o tom mluvila vlastně i v těch videích o roce koně, že se to bude vyjasňovat postupně. Každým krokem třeba uvidíme víc a víc. A jak jsem právě ve videu na duben říkala, že to není moc o tom řešit detaily s tím drakem, protože ten drak je opravdu o tom dovolit si ten nadhled, dovolit si klidně popustit úzdu a fantazii i nějakým ambicioznějším vizím a snům, tak aby jsme právě mohli vidět i ty další možnosti a ty příležitosti. Právě s tím hadem přichází ten čas, kdybychom se měli těmi detaily začít více zabývat a právě hledat a promýšlet tu cestu, jak teďka ty možnosti a ty příležitosti realizovat. Samozřejmě pokud je to v souladu s naší cestou a s námi.
Jo, o tom je vlastně taky celý rok koně, že by to vlastně všechno mělo být v souladu s námi, s tím, kdo jsme a s tím, jakou teď před sebou máme cestu. A ještě to všechno i tak nějak hodnotit z hlediska nějakého dlouhodobějšího potenciálu. Takže teď je ideální čas k tomu opravdu pomýšlet další kroky, ladit potřebné detaily, zaměřit se třeba i na vylepšování kvality toho, co děláme, nebo toho, co nabízíme, rozšiřovat si naše znalosti, naše vědomosti, jo, možná potřebuju ještě něco zjistit, nastudovat, něco se naučit. Takže k tomu všemu budou teďka velmi vhodné energie. A pokud třeba něco řešíte a potřebujete nějaký pohled nebo názor někoho jiného, tak může být taky velmi vhodný třeba se ptát lidí, kteří v té záležitosti už mají víc zkušeností, jo, kteří už ušli prostě nějakou cestu a jsou třeba pár kroků před náma. Tak názor těch lidí teď může být třeba velmi inspirativní pro nás. Takže je to prostě o tom najít cestu, jak to všechno začít ukotvovat v té realitě. Co může být dobrý si hlídat, tak to je takový přílišný perfekcionismus a honba za dokonalostí, protože my můžeme mít vlastně furt pocit, že to není dost dobrý, že je pořád co vylepšovat, že na to nestačím, nejsem furt dost připravená nebo připravený, jo, furt toho nevím dost, jo, ještě bych se furt měla něco doučit, něco dostudovat, něco dodělat, nějak to vylepšit, jo, tam je takovej, u toho hada, on má potenciál jako se cyklit v těch přípravách, jo, v tom přemýšlení, což může pak vést určitý z naší stagnaci a vyčerpání. Takže se zase nenechat moc jakoby strhnout do hloubky toho přemýšlení a těch detailů. Jo? Jsme v Yangovém roce prostě ohnivýho koně a je to spíš o tom konání. Takže důležitý nezůstávat jenom v té hlavě a v tom přemýšlení, ale ten cíl je to prostě vymyslet a vytvořit si funkční plán k té realizaci. A potom by právě měla následovat konkrétní akce nebo nějaká aktivita, jo? Udělat nějaký krok nebo kroky směrem dopředu. Jo? Jak řekl někdo moudrý, můj oblíbený takový citát, že gram akce je lepší než tuna teorie. A to je za mě obrovská pravda. Ona nás ta energie toho hada může opravdu svádět k tomu, že žádný to vymyšlený řešení pro nás nebude dost dobrý, nebudeme s ním spokojení. Můžeme furt vidět všude nějaké nedostatky, nějaké chyby, jo? Takže opravdu si tam hlídat tohleto cyklení se v těch nekonečných přípravách a zase další moje takový oblíbený moudro, uvědomit si, že nejvyšší formou dokonalosti je prostě jednoduchost. Jo, a to je i něco, co bychom měli letos preferovat. Dělat věci spíše jednoduše, než hledat nějaké zbytečné komplikovanosti a složitosti. A taky určitě myslete na svoji psychiku a nervový systém a zbytečně ho nezatěžujte. Jo, i tím přílišným přemýšlením. No, začátkem května nám taky bude končit mezidobí Země a začne nám období ohně. Jo? To období ohně je květen, červen, červenec. A vlastně celý ten letošní rok se tím dostává do takové své nejsilnější a nejaktivnější fáze. A navíc v červnu nám bude vládnout kůň i jako vládce měsíce. Že to bude taková dvojitá porce koňské energie v tom červnu. Na to všechno my se vlastně teďka připravujeme. Protože energie ohně vlastně energie ohně je celý letošní rok. A teď se k tomu přidá ještě energie ohně i v rámci těch měsíců. A oheň to je akce, dynamika, pohyb dopředu. Může nám to přinést opravdu velkou motivaci a chuť jednat, vyjít ven, ukázat se, vzbudit pozornost, ale taky právě přetížení a vyčerpání z přílišné aktivity. Takže může být ještě víc důležitý dobře pracovat se svojí energií a hlídat si tu rovnováhu mezi aktivitou a odpočinkem. Emoce, která k tomu ohni patří, je radost. A
Teď je to opravdu o tom si tu radost dopřávat a užívat si klidně i ty každodenní malé radosti a věnovat se hlavně tomu, co nám tu radost přináší a v čem tu radost máme. Takže taková inspirace na květen. Dělám občas takové cvičení s klientama v rámci Ikigai coachingu, aby si sepsali třeba 50 maličkostí, které jim dělají radost. Ať už je to pozorování západu nebo východu slunce, to, že si dám dobrý kafe v kavárně, vyzkouším nový recept, potkám se s kamarádkou, ráno si zacvičím nebo si koupím kytku. Jo, opravdu se zkuste zamyslet, co jsou ty každodenní drobnosti, které vám tu radost přinášejí, a vědomě si tyhle ty zážitky dopřávat. A zkuste fakt dojít až k těm 50 a snažit se třeba mít vždycky něco v diáři. Jo, je to opravdu o tom vědomě vnímat, že jo, tohleto mi opravdu přináší radost. A pokud nevíte, tak si to začněte mapovat. Klidně si začněte psát takový deník radosti a fakt naplnit tyhle ty měsíce, který před sebou máme, radostí. Nebo si zkuste vzpomenout, co vám v uplynulých dnech nebo týdnech vykouzlilo úsměv na tváři a takový ten příjemný hřejivý pocit. Prostě vědomě se vracet do těchto okamžiků, který nám přinášejí radost, a taky si tyhle ty okamžiky dopřávat a plnit jima svoje dny. Dál k té energii ohně patří také láska a vášeň, takže může být vhodný teď tu energii aktivovat i v našich vztazích a využít ji buď k posílení stávajícího vztahu, nebo třeba k nalezení vztahu nového. Na druhou stranu si v těch vztazích taky hlídejte zvýšenou žárlivost a takový ty majetnický sklony, kterou může taky ta ohnivá energie přinést. Takže, abych to shrnula, květen je o tom vymyslet, jak teďka dostat ty naše vize a sny do té reality a věnovat čas tomu, aby jsme na tom pracovali, na té realizaci těch našich vizí. Nenechat se blokovat přemýšlením a honbou za dokonalostí, ale vytvořit si prostě strategický plán postupu, protože my se teď připravujeme vlastně půdu pro ty další měsíce. A jak už jsem zmiňovala, v červnu nás čeká dvojitý kůň a červen je opravdu o tom, ty věci už naplno realizovat. Jo, kůň chce prostě s radostí a nadšením tvořit, už nechce nic vymýšlet. On už prostě ty věci chce dělat. A hlavně při té realizaci nezapomínat na tu radost a na tu lehkost. Jo, zamyslet se, jak si třeba můžu vnést víc radosti do toho, co dělám, aby mě to víc bavilo, aby to bylo v souladu víc se mnou, s tím, kdo jsem. No a pokud byste v tomhle směru uvítali nějakou podporu, tak teď se vracím na začátek, jak jsem mluvila o té příležitosti, která ke mně přišla. Tak já jsem vlastně dostala možnost spolupracovat na novince z dílny Ikigais a to je 6týdenní online živě provázený program Najdi svůj sweet spot, což je místo, kde se právě potkává to, kdo jsem, co umím a co svět právě teď potřebuje. A tenhle program vám může právě pomoct vyjasnit si další krok nebo kroky ve vašem nějakém kariérním směřování a najít to vaše místo na trhu práce i s ohledem na tuhle dynamickou dobu a raketový vzestup a rozvoj umělé inteligence. Určitě vám dám zase pod video odkaz, kde si o tom můžete přečíst víc. No a pokud máte radši individuální spolupráci a víc vám to vyhovuje, tak samozřejmě za sebe můžu pořád nabídnout Ikigai coaching, případně konzultaci astrotypu. Zase všechny odkazy najdete pod videem a kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak mi klidně napište pod video. Přeju vám krásný a inspirativní dny naplněný radostí a věřím, že se brzo uvidíme u dalšího videa, protože já jsem teďka už v plný důvěře, že konečně dojde na ty videa o těch jednotlivých znameních, o kterých už jsem tady několikrát mluvila, a že mě ta ohnivá energie rozhýbe i k natáčení, i k častějšímu natáčení videí, protože je to něco, kde já ten svůj směr furt vidím, něco, co mě baví, a energie ohně je mimo jiné také o tom být klidně i víc vidět.
Takže děkuji za všechnu vaši podporu, děkuji za všechny vaši komentáře. Je to pro mě jedna z důležitých forem energie nazpět a taky mi to dává velkou motivaci v tom pokračovat. Mějte se krásně a ahoj a nashledanou.